Já vás vítám, milí posluchači. Je 27.2022 a my si povíme i tentokrát nějaké informace z Itálie, co se týče vlastně stále probíhající psychopandemie, bohužel v té Itálii opravdu restrikce, co se týče nošení náhubků, stále trvá ve všech prostředcích veřejné dopravy a ve zdravotnických zařízeních. Takže nyní můžeme sledovat ještě další evoluci tohoto italského přístupu a musíme konstatovat velmi smutnou zprávu, kdy lidé riskují doslova své životy a stojí ve frontách ve 40-stupňových vedrech na to, aby si píchli čtvrtou dávku. V Itálii samozřejmě probíhají i jiná témata. V tuto chvíli je zde vládní krize, kdy se rozpadly de facto hvězdičky hnutí pěti hvězd. Mluvili jsme o tom minule a řekli jsme si několik možných scénářů. Během dnešního dne probíhala různá jednání na půdě parlamentu v Itálii a promluvili také zástupci jednotlivých parlamentních stran. Situace je velice zapeklitá a jak to opravdu dopadne, se doufejme záhy dozvíme. Co se týče ligy, tak liga samozřejmě podotkla, že tím, jak se vlastně rozdělily ty hvězdičky, to hnutí pěti hvězd, tak nastala situace, kdy italská vláda ztratila totální suverenitu, většinu, a tím pádem je tady šance, kde vlastně může ta liga začít normálně působit. A ta situace právě tím, že se vlastně změnily ty síly, poměr těch sil, tak je naprosto jiná než doteďka, kdy nebylo možno absolutně vykonat nic, na čem by se eventuálně nějakým způsobem člověk nesnažil domluvit. Takže uvidíme, jak to dopadne. Ta jednání v tuto chvíli opravdu ještě probíhají a liga jako taková již není prakticky nucena volit balíčky, ve kterých bylo zakomponováno kdesi cosi, když to tak jednoduše řeknu, a může nějakým způsobem se rozhodnout opravdu nehlasovat pro určité věci. No, nicméně opravdu si to dobře probereme, bude to velice důležitá informace a vůbec celý vlastně tento systém, jakým se to bude ubírat dále v té Itálii, tak to probereme v pátek ve společném pořadu se Soňou Zikmundovou a se studiem Kladno. A nyní vám řeknu první zprávu z Itálie, co se týče právě odškodnění, které bylo uděleno 16-letému chlapci, který bohužel kvůli vakcíně získal invaliditu. Je to článek z 18. července 2022 a napsal ho můj oblíbený novinář Claudio Romiti. Takže zde cituji. Zatímco zuří propaganda čtvrté dávky již zdaleka prošlé vakcíny, čas od času se objeví jen málo uklidňujících faktů o účinnosti a rizicích stejné mRNA vakcíny. Jak informovala agentura Ankronos, u 16-letého chlapce z Pízy, zdravého sportovce, se po jediné dávce vakcíny Moderna rozvinula závažná forma autoimunitní trombocytémie, který utrpěl trvalé poškození psychofyzické integrity. K
tomuto šokujícímu závěru po dlouhém procesu dospělo vojenské oddělení soudního lékařství v La Spezia, které nepochybně rozpoznalo příčinnou souvislost mezi očkováním a zmíněnou invalidizující patologii. Nešťastný mladík proto podle zákona 210/92 dostane od státu náhradu škody, kterou utrpěl díky vakcíně proti covidu. Podle zpráv Adnokronos byl příběh zveřejněn společností Kodakons, která chlapci legálně pomáhala. Sdružení spotřebitelů v tomto ohledu chtělo zdůraznit bezpodmínečné dodržování očkovací kampaně a zároveň bojovat za to, aby všichni občané poškození v téže očkovací kampani byli adekvátně odškodněni. Ale kromě záslužné iniciativy Kodakons nesmí být to, co se stalo 16-letému mladíkovi z Pízy, stejně jako mnoha dalším zdravým lidem, připisováno obvyklému, cynickému a podvodnému osudu. Zde stojíme před, řekněme, senzačním příkladem vedlejších škod nebo poškození, chceme-li to takto definovat, kterým se dalo snadno předejít, když vezmeme v úvahu, že rizika nákazy COVID-19 ve vážné formě pro zdravého chlapce, tak jak se to snaží prokázat velký počet studií, by měly být dokonce mnohem nižší než ty, které jsou spojeny s podáváním výše zmíněných mRNA vakcín neboli genových terapií. Je třeba také zdůraznit rizika, která z dlouhodobého hlediska evidentně nebyla zkoumána. Ačkoliv někteří vědci o nich již nějakou dobu mluví s určitými obavami. Faktem je, že v posedlosti likvidací nepoužité hory vakcín zakoupených za neúnosné ceny 19,50 eur Pfizer a 25,50 Moderna a všechny kalibrované na jeden virus, ten z Wuhanu, který je zcela zmutovaný, se dále vystavuje zdravá populace celé řadě nežádoucích reakcí, aniž by poskytovali skutečnou ochranu proti patogenu, který je stále méně agresivní i vůči té nejkřehčí složce společnosti. V tomto smyslu posvátné odškodnění, které musí nutně dostat všechny oběti vakcíny, nikdy nebudou schopny kompenzovat sociální, psychologické, ekonomické a daňové škody způsobené zdravotním režimem, který, aby donutil k očkování každého, tedy i nešťastníka chlapce z města Pisa, uvalil ohavnou stalinistickou zdravotní propustku. Zavedení povinnosti skrytého očkování pod trestem podstatné nemožnosti volného oběhu ve skutečnosti představuje demokratický a ústavní vulnus, který nelze nikdy napravit prostou kompenzací. Nemuselo to zajít až tak daleko. V médiích se dozvídáme o osudech různě postižených lidí. Tady čtu další. Píše se, po vakcíně jsem ztratila citlivost. Mám bolesti všude. To je článek ze dnešního dne. Bohužel, tito lidé v tichosti trpí. Je jich stále více a jsou stále více sami. Hovoříme o obětech vakcíny, lidech, kteří po naočkování léku proti covidu utrpěli vážné a velmi vážné nežádoucí účinky. Státem zcela opuštěni. Zde mluvím o Itálii, jelikož jsou to články, které jsem četla v italských médiích. Jedná se o lidi, kteří
žijí v Itálii. A státem jsou zcela opuštěni, jsou považováni za bláznivý nebo úzkostný, ale přitom trpí anomáliemi periferních nervových vláken, ztrátou citlivosti končetin a neuropatiemi. Ale ministerstvo vedené ministrem, nedá se říct zdravotnictví, takže to nazveme ministrem nemocnictví Speranzou, italským ministrem, se o tyto lidi nestará. Opravdu se kolem nich vytváří jakási klec, jakoby se o nich nechtělo příliš mluvit. Že se vyprávějí jejich příběhy, že se zkrátka ukazuje, že vakcína může i velmi ublížit, to opravdu není doporučované. A to se nesmí stát, zvláště u čtvrtých dávek, které mají být zlikvidovány před termínem a s příchodem nových sér vlastně v říjnu, že jo? Takže vakcínou poškozenými jsou tedy v Itálii prakticky duchové, jelikož se o nich nemá mluvit. Není jim přiznána korelace, přestože u nich probíhá tento zánětlivý proces spojený se změnou regulací imunitního systému. Hoříme v tichosti, říkají někteří. Neuropatie malých vláken nebo špatná funkčnost periferních nervů, která postihuje ty vektory, které posílají informace o bolesti a teplotě do mozku, způsobuje prakticky intenzivní teplo, elektrické šoky do končetin, srdeční problémy, tachykardii, dýchací potíže a pohyby, poruchy, které věda definuje jako vysoce invalidizující, ale nemají specifickou léčbu. Například Patricia Floder-Reiter vypráví příběhy při vyšetřování v Panorámě. To je vlastně časopis, kde veškeré vyšetřování právě těchto případů bylo vytištěno. A píše se tam, že v roce 2021 došlo prakticky k explozi případů, většinou podceňovaných nebo léčených jako psychiatrická onemocnění. Patologie mezi tím zůstává, utrpení také a případy už nejsou tak vzácné. Málo komu se v Itálii podaří získat diagnózu. Jistá je až po kožní biopsii prakticky. Ze svědectví, které Panorama shromáždila, je zřejmé, že v některých případech s sebou očkování přineslo i důležité vedlejší problémy s otázkami vlastně do budoucna. Takže jestliže se bude proti pandemii neustále bojovat novými vlastně vakcínami ve výzkumu a čtvrtou dávkou, že jo, která prostě se propaguje divné s bubnem v ruce, hleďte rychle všichni do fronty a na čtvrtou dávku a tak dále, ta propaganda probíhá, tak na druhé straně je samozřejmě jasný, že budou přibývat právě i ty pacienti s těma nežadoucíma účinkama, jak vidíme. No, je tady další příklad, 31letá Manuela zaměstnaná ve firmě v Miláně musela opustit práci, prodat dům a odjet bydlet příbuzným do Turína, protože se jí zhoršila degenerace periferního nervového systému, což jí začalo právě po té vakcíně na COVID nebo léku na COVID. No a říká, že nikdo nedokázal diagnostikovat, čím vlastně trpí. Poté byla potvrzena nakonec ta neuropatie malých vláken. Léky bohužel nic nezlepšují. V zahraničí přijímají pacienti k dispozici plazmaferézu, výměnu plazmy nebo imunoglobuliny. V Itálii to není možné. Že tady prostě je opuštěna, nebo všichni tito pacienti jsou opuštěni sami sobě, dá se říct.
Marika, 44 let, učitelka z Friuli, zhubla za 8 měsíců kvůli vakcíně AstraZeneca 20 kg, ocitla se s perimyokarditidou, zánětem pohrudnice a poškozením malých periferních vláken nervového systému. Přesto se svým klinickým obrazem musí každých 30 dní bojovat o to, aby dostala výjimku z vakcíny anebo kvůli tomu, aby nemusela si dát tu posilovací dávku. Doktoři z ní udělali blázna. Stejný osud potkal Federiku, fyzičku z Cagliari, 57 let, s druhou dávkou Pfizer v únoru 2021 začaly bolesti, závratě, pálení v nohou. Praktický lékař jí dal na pár dní nemocenskou se syndromem parachřipky, ale únava neustupuje. Takže opravdu je to strašný. Lidi, kteří trpí, jsou oběťmi, ale zároveň nikdo nechce uznat vlastně tu korelaci a musí až teprve s různými asociacemi, které se začaly vlastně touto problematikou zabývat, nějakým způsobem bojovat o uznání. Ale samozřejmě to není jednoduché a za druhé vlastně mají zkažený život a jsou vlastně invalidní, přestože to byly zdravé osoby. Mnozí byli svědky na sociálních sítích videa, které opravdu tady v Itálii hodně kolovalo, a to nahrála pacientka, která chtěla po svém doktorovi, aby podepsal, že přebírá veškerou zodpovědnost za to, že jí teda bude očkovat a že vlastně jí zaručí to, že nebude mít žádné vedlejší účinky, protože ona tomu nevěřila, tomu vlastně té injekci, a proto chtěla po doktorovi, aby převzal zodpovědnost. No a stalo se to, že ten doktor prostě začal plakat, vyloženě mu ruply nervy a prosil jí, aby vyměnila svého ošetřujícího lékaře, aby to po něm prostě nechtěla, že už nemůže v noci spát, že už je to hrozný, že už prostě nemůže vydržet ten nátlak a tak dále, že tohle to prostě po něm už nemůže chtít, tyhle ty věci a tak dále. Nakonec se dozvídáme, že podobné reakce už byly zaznamenány i u jiných doktorů a doktorek, takže je tam evidentní nátlak a samozřejmě nikdo si nechce převzít zodpovědnost za život těch lidí a prostě kdo se nechá bez zbytečných otázek naočkovat, tak toho prostě naočkují, ale žádnou zodpovědnost si nikdo za váš život anebo za vaše zdraví prostě nevezme. Takže až takhle v Itálii úplně tvrdě to dopracovali lidi a dokonce i lékaři s tímto ministrem nemocnictví Speranzou a touto hrůzou vládou Draghiho, která, kdo ví, třeba už se chýlí právě ke konci. Dívám se na zprávy těchto minut a vidím, že jsou tam opravdu různé aspekty velice vyhrocené, takže samozřejmě to budu sledovat dále, ale teďko v tuto chvíli samozřejmě ještě nevím, jak to dopadne, jestli Italové dostanou možnost znovu jít do voleb, do předčasných voleb a nebudou muset čekat do příštího roku, nebo jestli se změní parlament, že tam bude teda jiný vlastně ten poměr těch sil. To v tuto chvíli opravdu nemohu říct, není to ještě jasné. Takže tato neveselá
relace vlastně o těch různých vedlejších poškozeních lidí právě po aplikaci injekce proti covidu. Nesmí se zanedbat, ty lidi existují a ty lidi trpí. No a zůstaneme u tohoto tématu právě, co se týče dostupnosti zdravotní péče, protože v Itálii samozřejmě v novinách se dozvídáme stále častěji o náhlých úmrtích nebo o pacientech, kteří byli zasíláni domů nebo nebyli hospitalizováni tak, jak by měli. A opravdu můžeme říci, že kvalita zdravotní péče je velkou otázkou. V Neapoli kolabují celá oddělení, lidé přicházejí s onemocněními, které nejsou covid, jsou to třeba i bakteriální původy různých plicních onemocnění, vysoké teploty a tak dále, ale tím, že jsou vlastně nastavené různé parametry, tak se to všechno stěžuje. Lidi zůstávají umístění na chodbách a opravdu je to obrovský zmatek. Je to nedůstojné, nedostačující, chybí personál, mnoho z personálu je nemocných a ti, kteří nejsou očkovaní, nesmí pracovat ve zdravotnictví, jsou stále suspendováni. Takže já vám nyní pustím převzatý pořad Tomia Okamury z YouTube a Tomio Okamura tam dnes vlastně v tomto záznamu ze sněmovny, ze záznamu z 27.2.2022 hovořil o tom, že vláda Petra Fialy zhoršila dostupnost zdravotní péče. Vážené dámy a pánové, vláda Petra Fialy, to znamená ta pětikoalice ODS, ODS, Piráti, STAN, KDU, ČSL a TOP 09, tady předkládá už několik měsíců a protlačuje zhoršení dostupnosti zdravotní péče pro české občany a zhoršení podmínek zdravotníků. Takže tato vláda se to snaží dnes právě v tomto okamžiku definitivně protlačit. Snažíte se protlačit tady snížení výdajů na zdravotní péči pro letošní rok o 14 miliard korun. V situaci dlouhodobě odkládaných zdravotních výkonů, obtížně dostupné stomatologické péče, rostoucí inflace, cen energie a další výdajů v tomto rezortu, je to samozřejmě nesystémový, škodlivý a nesmyslný návrh, který může výrazně postihnout pacienty, zdravotníky, a nepomůže vůbec nikomu. Je to ze strany vlády Petra Fialy přímý útok na veřejný zájem, přičemž vláda zároveň vydává obrovské částky na výdaje, které nejsou nijak užitečné pro české občany. Poslanci hnutí SPD se již několik měsíců snaží schválení tohoto návrhu ve sněmovně zabránit a budeme pokračovat ve snaze samozřejmě, aby tento návrh neprošel. Protože hnutí SPD je proti zhoršování dostupnosti zdravotní péče pro naše občany, ale vláda Petra Fialy chce prosadit zhoršování dostupnosti zdravotní péče pro naše občany a podmínky zdravotníků. Takže hnutí SPD stojí vždy na straně občanů a jejich oprávněných zájmů. Vláda Petra Fialy naopak našim slušným občanům peníze bere. Takže to je takový ten základní rozdíl mezi hnutím SPD a mezi tím, co dělá vláda Petra Fialy. Já myslím, že to všichni občané na svých peněženkách už cítí, to, co předvádí vláda Petra Fialy. Takže proč to tady říkám hned na úvod, tak to jasně, aby to bylo úplně jasné. Že na jednu stranu vláda Petra Fialy tady prosazuje, aby se vzalo 14 miliard korun zdravotním pojišťovnám a tím se snížili peníze na zdravotní péči českých občanů. A na druhou stranu vláda Petra Fialy neřeší drakonické zdražování v České republice. Tady to přesně vidíte, jo? Jakým způsobem vláda postupuje.
Podle aktuálních údajů Českého statistického úřadu činí meziroční růst inflace v České republice rekordních 17,2%. A vláda Petra Fialy proti inflaci doslova vůbec nic nedělá. Když jsem tady před chvílí vyzval pana premiéra Petra Fialu před pár minutami, který tady seděl za mnou, teď už odešel, protože o téma zdražování evidentně nezajímá, nebo na to nemá co říct, tak jako tak je to problém pro občany, tak jsem ho tady vyzval, aby se, já jsem tady navrhl bod před chvílí, aby jsme projednali vládní návrhy, teda kdy to konečně začnou řešit to zdražování. Odpovědí premiéra Fialy bylo, že odešel ze sálu. Takového má Česká republika premiéra. Nemá co říct. Nemá co k tomu říct. Co by taky říkal, když žádné návrhy nemá. My v SPD jsme konkrétní plán představili. Okamžitě se musí snížit DPH u potravin a energií. A to až na nulovou sazbu. Totéž platí pro DPH a spotřební daň z pohonných hmot. Musí se zastropovat ceny základních potravin, energií a pohonných hmot i úroky z hypotečních úvěrů. Zároveň musíme nechat občanům více peněz v peněženkách z jejich pracovních příjmů, aby nebyla snížena kvalita jejich života. To zajistí již podané návrhy SPD. A to na zvýšení daňových slev pro všechny pracující fyzické osoby a také na zvýšení daňových zvýhodnění na nezaopatřené děti pro jejich pracující rodiče. Ale tyto návrhy samozřejmě vládní koalice blokuje. Místo toho bere zdravotním pojišťovnám 14 miliard korun, aby neměli peníze, aby nemohli zlepšovat péči o naše občany. Takže SPD je tady v podstatě jediné politické hnutí, které myslí na naše lidi, nikoliv na cizí státy a bruselské papaláše. A už dokonce i odborníci potvrzují, že vláda Petra Fialy uměle způsobuje předražení elektřiny. Přitom by elektřina mohla být levná. Nejenom známí odborníci na energetiku jako Ivan Noveský, Vladimír Štěpán či Pavel Janeček, ale nyní už i bývalý šéf státem kontrolovaného ČEZu a ještě do loňska vládní zmocněnec pro jadernou energetiku Jaroslav Míl říká, že by Fialova vláda mohla zajistit našim občanům a firmám levnou elektřinu, ale podléhá lobbystickým tlakům a levnou elektřinu lidem proto nezajistí. Míl správně říká, že se vláda mohla domluvit na nižších cenách energie s ČEZem pro české podniky a občany podobně, jako se na tom dohodla slovenská vláda. A Jaroslav Míl, též kritizuje to, že Fialova vláda dává výhodnou půjčku ČEZu ve výši 74 miliard pro vývoz elektřiny na unijní burzu v německém Lipsku, zatímco by se elektřina mohla dodávat levně od ČEZu přímo českým firmám a občanům. Jaroslav Míl také správně říká, a znova zdůrazňuje to bývalý šéf státem kontrolovaného ČEZu, takže samozřejmě odborník, tak říká, že jedním z několika důvodů jsou také emisní povolenky EU, které se staly předmětem spekulací. Plně se tak potvrzují slova SPD. Jak říkám, na rozdíl od nekompetentní a podle mého názoru i vlastizrádné Fialovy vlády má hnutí SPD komplexní plán na systémové řešení energií. Proč si myslím, že je podle mého názoru Fialova vláda vlastizrádná? Protože jdete na ruku Bruselu, jdete na ruku Německu. A místo, abyste hájili zájmy českých občanů, aby čeští občané měli levné energie. Vás to nezajímá. Vy hájíte zájmy Evropské unie, států Evropské unie, Německa, Bruselu, Evropské komise. Nikoliv, vy nehájíte zájmy peněženek českých občanů. SPD navrhuje, a už to tady říkáme dlouho, měsíce, možná už roky, a došlo naše slova, SPD navrhuje odstoupení od katastrofální zelené dohody EU, takzvaný Green Deal. Vystoupení České republiky ze spekulativního systému obchodování s emisními povolenkami Evropské unie. A dále, aby čeští producenti nejprve prodávali u nás levně vyrobenou elektřinu českým spotřebitelům za přijatelné ceny a na komoditní burzu v německém Lipsku, ať se dodávají pouze její přebytky. Chceme, aby Česká republika nakupovala zemní plyn přímo od producentů, nikoliv od zahraničních překupníků. SPD říká, abychom obnovili národního importéra plynu a národního zpracovatele ropy. To vaše vlády minulé to prodali plyn
byl prodán za minulých vlád, byl zprivatizován a na základě dohody mezi ČSSD a ODS tenkrát, tak byl zprivatizován Transgas. No a Unipetrol, národní zpracovatel ropy, byl prodán Polákům. Zrušme solární daň a veškeré dotace, které zdražují elektrickou energii pro spotřebitele, a snižme DPH u energií po vzoru jiných států. Takže SPD má jasná konkrétní řešení, vláda Petra Fialy řešení nepředkládá. Máme tady tedy ten bod, to, že chcete vzít těch 14 miliard zdravotním pojišťovnám a zhoršit dostupnost zdravotní péče pro naše občany. Já bych rád v tomto svém vystoupení navrhl, abychom vrátili tento návrh na opakování druhého čtení, a proto také tady zdůvodňuji ty důvody. Rád bych také řekl, co vy tady vlastně řešíte. Co vy vlastně dál tady řešíte a neřešíte. A proč tedy já tady tímto způsobem musím vystoupit. Podívejme se třeba na problém bydlení. Takže vy navrhujete zhoršit zdravotní péči, a jaká je třeba situace energetiku, to jsem teďka řekl, co jste způsobili svojí nečinností a nekompetentností. Ale podívejme se třeba na vlastní bydlení, protože vlastní bydlení se pro miliony poctivě pracujících našich občanů stává za vaší vlády naprosto nedostupným snem. Hrozí, že mnoho lidí kvůli neschopnosti splácet hypotéky upadne do dluhových pastí exekucí. Vaší vládě je to úplně jedno. Úplně jedno. V prvním čtvrtletí letošního roku stouply ceny bytů v České republice meziročně o čtvrtinu, což je nejvíce ze všech členských států v Evropské unii. Nejvíce ze všech států v Evropské unii. Vy jste nejhorší. Vy jste vaše vláda Petra Fialy uvedla situaci v České republice úplně do nejhorší situace. Vy jste tady stopli stavební zákon, který mohl urychlit stavební řízení, mohl zrychlit stavbu. Vy jste tady úplně stopli celý v podstatě. Takže v podstatě situaci jste ještě zhoršili. A sami jste nic nenavrhli pořádného. Dále samozřejmě navíc rapidně rostou úrokové sazby u hypotečních úvěrů. A na jaře se výrazně zpřísnily podmínky pro jejich poskytování. Kvůli vysokým úrokovým sazbám tak například žadatelé o hypotéku ve výši 4 milionů korun potřebují minimální čistý příjem ve výši 80 tisíc korun čistého měsíčně. S úhradami svých hypoték tak bude mít velké potíže minimálně 12% jejich plátců. Vyplývá to z aktuálních dat finančního portálu Frankie, který má i certifikaci České národní banky. Stejně tak jako údaj o tom, že poptávka po hypotečních úvěrech se v České republice meziročně propadla o 55%. Je smutnou skutečností, že vlastní bydlení se pro miliony poctivě pracujících našich občanů stává naprosto nedostupným snem. Neschopnost části z našich občanů splácet hypoteční úvěry je alarmujícím signálem, hrozícím pádem velkého množství občanů do dalších dluhových pastí a exekucí. Zodpovědnost za tento stav nese jednoznačně vláda Petra Fialy z ODS a koalice ODS, Piráti, STAN, KDU, ČSL a TOP 09. Ministr pro místní rozvoj Ivan Bartoš a předseda Pirátů nepředvedl vůbec nic. Už máte 3/4 roku v poslanecké sněmovně většinu, žádné zákony tady v podstatě nenavrhujete v těchto ohledech. Ano, navrhujete tady nějaké zákony, například pandemický zákon se tady prosadili, který vám umožňuje omezovat ústavou daná práva a svobody občanů. Pak tady navrhujete korespondenční volbu, tomu jsme naštěstí přechodně zatím zabránili. To znamená, protože vám klesá důvěra občanů prudce, tak samozřejmě chcete změnit volební zákon, abyste se udrželi u korýtek co nejlépe. Zákon chcete to tak, aby to umožnilo manipulace a podvody. Pane předsedo, já vás vedu ke kázni, abyste se držel projednávaného bodu, a tím je pojistné a veřejné zdravotní pojištění. Já jsem to čekal, že mi budete skákat do řeči, protože jste jako zástupce vládní koalice nervózní. Já vás nekrávám do řeči, já vedu tuto ale já bych rád zdůvodnil, pořádku, abyste mluvil k bodu, který projednávám. Ano, ale já zdůvodňuju, proč my chceme vrátit tento návrh k opakování do druhého čtení.
To se netýká jenom tohoto zákonu jako zdravotnictví 14 miliard. Přeci těch 14 miliard je tak obrovská částka v rozpočtu, že to musím zasadit do širšího kontextu. Nebo mi tady snad chcete říct, že vy si tady cucáte někde, já vím, že možná plásnete tam miliardu, plásnete tam, ale rozpočet je jeden a není nafukovací. No tak snad to můžu uvést do kontextu. Já chci říci, tak abych teda vám to bylo úplně už jasné, že my jako SPD bychom těch 14 miliard radši investovali jinam. A to je legitimní zdůvodnění toho, proč to chci, aby se to vrátilo. Mně už třetí čtení umožňuje z hlediska jednacího řádu v podstatě jedinou možnost, jakým způsobem vám tom tady zabránit v prosazení toho škodlivého návrhu, a to je, že to vrátíme do opakování do druhého čtení. A to přeci musí mít jasné důvody. Jako ne jako vaše vláda, že tady vždycky něco tady plásnete od boku, jako jo, a pak stejně skutek utek a činy chybí. My nejsme populisti. My to máme přesně zdůvodněný, co a jak. Jo, kdybych byl populista, tak tady něco jenom řeknu, nebude to zdůvodněný a ukončím to. Jo, ale tak to prostě v našem případě není. Takže já bych rád sdělil, že zodpovědnost za tento stav nesete jednoznačně vy, ta vláda Petra, nebudu to zasazovat teda trošku konkrétně do toho kontextu, protože místo, abyste pomohli například lidem ze zdražování nebo s bydlením, tak berete 14 miliard korun zdravotním pojišťovnám. Jo, což je prostě špatně. Jo, a my to prostě chceme, aby se o tom dneska pokud možno nehlasovalo, protože s tím návrhem prostě, s takovýmhle škodlivým návrhem pro občany prostě nesouhlasíme. Jo, a jak jsem říkal, tak vy tady věnujete měsíce energii prosazení toho, že chcete zhoršit lidem zdravotní péči, a na druhou stranu odložíte platnost novely stavebního zákona, která by urychlila stavební řízení a rozšířila nabídku nových bytů. A dokonce jste zastavili program půjček na bydlení mladým rodinám. Ani se nezastropovali úroky z hypoték. Naopak hnutí SPD říká, nechme ty peníze, těch 14 miliard, v tom veřejném zdravotním pojištění, aby se občanům nezhoršovala zdravotní péče. A co se týče bydlení, my říkáme, SPD navrhuje zavedení výhodných půjček pro pracující rodiče, rovněž taky formou masivní státní a legislativní podpory výstavby dostupných družstevních, městských a obecních bytů. Víte, on je to zvláštní i s tou vaší půjčkou tomu ČEZu. To znamená, vyberete 14 miliard zdravotním pojišťovnám, abyste zrušili teda tu dostupnost zdravotní péče občanům. Já na vaši výzvu to radši zopakuju mnohokrát ještě tuhle tu větu, aby to opravdu nezapadlo tedy, aby to nezapadlo i před občany, kteří se na to potom budou dívat. Děkuju tedy, že to můžu zdůrazňovat ještě opakovaně, jo, aby si to zapamatovalo co nejvíce lidí. No a vy jste a na druhou stranu jste odsouhlasili půjčku společnosti ČES 74 miliard korun na to, aby občanům mohla i nadále prodávat předraženou elektřinu, jejíž koncová cena činí už i téměř 400 000% výrobní ceny, jak říkají odborníci. Že nám to zdražují na té unijní burze v Lipsku. Takže to jsou prostě opravdu věci, s kterými my v tom rozpočtu rozhodně souhlasit nemůžeme, tak jak to předvádíte vy. Takže proto je to potřeba zasadit do širšího kontextu. Vy byste byli rádi, abych tady mluvil jenom o tom, že teda budete zhoršovat zdravotní péči občanům, ale je to potřeba zasadit do toho širšího kontextu všeho, co vy vlastně děláte. Samozřejmě rád bych se zmínil také krátce alespoň o tom, takže vy na jednu stranu, jak jsem říkal, chcete zhoršit dostupnost zdravotní péče. Jak jsem říkal, tak dnes už třeba stomatologická péče je horko těžko dostupná. Já jsem kandidoval za Moravskoslezský kraj a v našem kraji, v těch pohraničních regionech, je prostě nedostupnost zubařské péče opravdu velkým problémem. Nedostupnost zubařské péče. A je to i jinde, je to i na malých městech a podobně. Takže já vím, proč tady za to, vážený pane místopředsedo, proč tady bojuju za ty občany. Že se to přímo týká našich voličů, týká se to občanů České republiky. A je potřeba si říci, jaký vy máte priority místo, aby se zajišťovali zdravotní péči. No a teď jsme se dozvěděli nově, že další prioritou vlády místo, aby zlepšovala zdravotní péči, vy naopak chcete zhoršit. Takže ministr vnitra tady, Vít Rakušan, zakládá politickou policii, která má stíhat občany za jejich názory. A zároveň to může způsobit i zastavení nebo zpomalení vyšetřování kriminální kauzy STAN. Takže opravdu to, jak místo, abyste věnovali veškerou energii vyřešení zdražování, což neděláte, a tomu, aby se zlepšovala ta zdravotní péče, tak ministr vnitra Vít Rakušan za STAN rozhodl o rozdělení Národní centrály proti organizovanému zločinu na dvě části.
Jo? To znamená, může to způsobit zastavení nebo zpomalení vyšetřování mnoha závažných kriminálních kauz. A to se nám také nelíbí. Zvláště v situaci, kdy bývalý ministr kultury za hnutí STAN Jiří Bessl pro Seznam uvedl, že hlava zločinecké skupiny Michal Redl z hnutí STAN je od samého začátku hnutí STAN a hnutí STAN od roku 2009 řídil. Takže to je prostě špatně. Takže krátce, stručně řečeno, mimochodem to, co byste taky měli řešit, místo toho, že tady trávíme čas tím, že chcete zhoršovat zdravotní péči pro naše občany. Já nevím, jestli to vůbec tušíte, jestli to ministr vnitra Vít Rakušan vůbec ví, že dochází k velkému nárůstu nelegální migrace do České republiky, do Evropské unie. A v tom nejsou započítáni Ukrajinci, zdůrazňuji. Jsou to čísla Frontexu, oficiální údaj, oficiální orgán Evropské unie. Je to Evropská agentura pro pohraniční pobřežní stráž Frontex. Meziročně nárůst o 82% nelegální migrace. A znova říkám, v těch číslech není započtení Ukrajinci, konkrétně do 86 tisíc osob do Evropské unie. A naši policisté každý týden zadržují tady nelegální migranty. Minulý týden 150 nelegální migrantů z islámských zemí. Jako tady Syřani, Turci, prostě hranice jak cedník. A vy ztrácíte čas tím, to je prostě totální neschopnost, to jsem ještě neviděl. Vy ztrácíte čas tím, že tady už půl roku téměř se snažíte protlačit zhoršení dostupnosti, možnost zhoršení, že hrozí zhoršení dostupnosti zdravotní péče pro naše občany. Takže to opravdu ne, já chápu, že vládní koalice je z toho nervózní, když tady o tom hovořím, protože samozřejmě si myslím, že i vám už si stěžují občané České republiky a píšou vám, co to tady všechno předvádíte. Respektive nepředvádíte, a když předvádíte, tak je to vždycky škodlivé pro Českou republiku. No a nechte mi dovolit aspoň v pár větách říct ještě teda tu jednu prioritu, kterou vy tady tlačíte místo, abyste řešili zdražování. Ještě chcete, teďka jste tady předložili zákon, pan ministr Baxa, ministr kultury z ODS, a už to prošlo vaší vládou, že chcete ještě politicky ovlivnit Českou televizi, ovládnout politicky Českou televizi, Český rozhlas. Takže když to zrekapituluju. Takže vy tady berete zdravotním pojišťovnám 14 miliard a to ani nehovořím o tom, že jste to navrhli ještě v okamžiku, v únoru. To svědčí o té asociálnosti té vaší vlády. Asociálnosti. Vy jste to navrhli ještě v únoru před tou migrační vlnou z Ukrajiny. To znamená, už tenkrát jste chtěli zhoršit dostupnost zdravotní péče pro naše občany. A mezi tím sem přišli teda ti ukrajinští migranti, ale teď si mluvit o tom, že máme tady šestimístný nárůst počtem osob státních pojištěnců do našeho systému. Takže naopak ty peníze by se měly přidávat, aby se zachovala, aby se alespoň o něco třeba zlepšovala zdravotní péče nebo se nějakým způsobem, aby to bylo ke spokojenosti občanům. Ale vy stejně trváte na tom ubrání. No a to je prostě úplně neuvěřitelné. Takže já ze svého hlediska znova zopakuju ten svůj návrh, že hnutí SPD navrhuje vrácení tohoto návrhu k opakování druhého čtení. Opravdu bych byl nerad, aby jakýkoliv předsedající této schůze následně přerušoval naše poslance z řad lékařů a zdravotních sester, protože tuším, že poslanecký klub SPD má největší poměr lékařů počtu poslanců vůbec tady v poslanecké sněmovně a zdravotníků. Takže naši lékaři a zdravotní sestra se samozřejmě k tomu vyjádří. Budou také navrhovat to opakování vrácení do druhého čtení. A já si myslím, že opravdu těch 14 miliard je tak vysoká částka, že vás chci důrazně požádat, abyste nepřerušovali naše vystupující, protože to by se nám opravdu, ale opravdu nelíbilo. Protože to už by ta arogance přesahovala úplně všechno. Protože je to potřeba si to zdůvodnit, proto jsme tady požádali těch x našich lékařů, co máme v poslaneckém klubu, aby se k tomu vyjádřili, aby veřejnost získala ten odborný náhled na tu věc. Požádali jsme i naši místopředsedkyni zdravotního výboru Karlu Maříkovou, která je zdravotní sestrou, a aby to bylo jasně zdůvodněno občanům, proč je ten váš návrh škodlivý, ale já myslím, že tomu v podstatě rozumí každý občan. Děkuji za pozornost.